Farmu rodiny Mišákových jsme s komisí Pestré krajiny navštívili už v minulém roce. Tato farma sídlí v Troubkách u Přerova, což je intenzivně obhospodařovaná zemědělská krajina. Rodina se snaží sázet dřeviny už historicky a zejména se zaměřuje na pěstování topolu japonského, což je nepůvodní dřevina, ale může vytvářet krásné remízky, které tuto krajinu dokáží skvěle rozdělit. Od minulého roku farma postoupila v založení okrasné školky, kde pěstují další dřeviny. Co nás ale zaujalo letos, je návštěva rodinného záhumenku, kde vlastně se snoubí vlastně pěstování ovocných dřevin, zeleniny a třeba i léčivých rostlin. Právě nám se zdá, že tento záhumenkářský způsob hospodaření, který praktikuje nejen on, ale i jeho sousedi, může být vhodným opatřením pro zpestření této krajiny. Komise po dlouhých diskuzích, a je nám jasné, že farma od minulého roku nemohla výrazně postoupit, se rozhodla ponechat farmě bronzovou medaili.